Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Co když vám řeknu, že z hlubin oceánu se náhle vynořily nové ostrovy? Na naší planetě se objevily záhadné ostrovy, které doslova vyrostly z ničeho nic. Jak je to možné? A co skrývají? Připravte se na dobrodružnou cestu za tajemstvím těchto nových světadílů. Hunga Tonga Hunga Hapai. Tento sopečný kolos se nachází jižně od Fonafu a severně od Tongatapu, hlavního ostrova Tongy. Příběh Hunga Tonga Hunga Hapai začal koncem roku 2014, kdy sopečné chrlení a seismické dunění signalizovaly probuzení tohoto spícího obra. Oblohu 6. ledna 2015 obklopily vysoké mraky popela, které znamenaly zintenzivnění erupce. Do 11. ledna stoupaly chuchvalce popela do nepředstavitelných výšek a uprostřed tohoto chaosu se z rozbouřeného moře zrodil ostrov. Nově zrozený titán v říši obrů. Tongští úředníci byli překvapeni z jeho velikosti a odhadovali, že je zhruba 800 metrů široký, 1,6 km dlouhý a 100 metrů vysoký. Někteří lidé ze zvědavosti se odvážili stoupit na jeho břehy. V červnu 2015 se podnikatel Ian Agar Stewart vydal na odvážnou expedici a jako první vkročil na tuto nově zrozenou zemi. 11 nocí odolával přírodním živlům, živil se racky a chobotnicemi a byl svědkem počínající existence ostrova. Postupem času se ostrov stal ohniskem vědeckého bádání a nabídl lákavý pohled na geologické síly, které utvářejí náš svět. Do jeho výzkumu se ponořili i vědci z Goddardova kosmického střediska NASA, kteří hledali paralely mezi drsným terénem a krajinou Marsu. Mezitím chemické reakce pod mořem dále přeměňovaly popel v horninu. Průzkum, provedený v říjnu 2018, odhalil krajinu kypící životem. Její povrch totiž nepokrýval pouze štěrk a bahno, ale i vegetace. I když však život zkvétal, osud ostrova zůstává nejistý, jelikož srážky urychlují jeho erozi. Uvidíme časem, jak dlouho s námi bude. Pokud se vám video líbí, budu rád za like a odběr. Moc tím podpoříte moji tvorbu. Ostrov Nishinoshima. Ve zdánlivě nekonečném prostoru Tichého oceánu, asi 965 km jižně od Tokia, uprostřed ničeho, prochází pozoruhodnou proměnou sopečný zázrak. Nishinoshima, mladý sopečný ostrov, zažívá růst, který nemá obdoby. Tento neobydlený ostrov, který se nachází uprostřed Boninských ostrovů a je zapsán na seznamu světového dědictví UNESCO, upoutal pozornost vědců. Jeho počátky sahají až k erupcím v 70. letech 20. století, kdy se díky sopečné činnosti zrodilo v okolí několik nových ostrůvků. Tyto pevninské masy se postupně spojily a položily základ pro vznik Nishinoshimy. Skutečný potenciál ostrova se však projevil až v roce 2013. Díky erupcím se za pouhé dva roky jeho rozloha zvětšila 12krát. Od té doby se ostrov stále vyvíjí a jeho krajina je utvářena občasnými erupcemi a neustálým prouděním magmatu. Nedávný nárůst sopečné činnosti, který byl zaznamenán koncem května letošního roku, postavil ostrov opět do centra pozornosti. Letecké průzkumy, prováděné japonskou pobřežní stráží, zdokumentovaly vysoká oblaka popela a záři magmatu vycházející z centrálního kráteru. Podle odborníku, jako je Kenji Nogami, vulkanolog z Tokijského technologického institutu, bude Nishinoshima nekonečně růst. S tím, jak k nebi stoupají oblaka popela a všechno padá do okolního moře, se z pouhé skvrny v oceánu stává rozrůstající se pevnina. Srdci. Srdci je příkladem syrové síly přírody, která se probudila v hlubinách oceánu 14. listopadu 1963. Tento neobydlený sopečný ostrov, který se nachází v souostroví u jižního pobřeží Islandu, se pomocí tektonické činnosti vynořil z moře. Ostrov Srdci je pojmenovaný po Surturovi, ohněvém obrovi ze severské mytologie. Vulkanologové pozorně sledovali vývoj ostrova během jeho čtyřleté erupce a dokumentovali jeho růst a dynamické procesy utvářející jeho krajinu. Po ukončení erupcí v roce 1968 se Srdci stal laboratoří pro biologii a botaniky, jelikož se na něj postupně dostal život.
Mezi prvními byly mechy a lišejníky, které se uchytily na písčité půdě, chudé na živiny. V průběhu let, kdy na ostrově začali hnízdit mořští ptáci, připravili jejich trus půdu pro zakořenění dalších druhů rostlin. V roce 1998 bylo dosaženo významného milníku, když byl objeven keř vrby plocholisté. Právě ten je příkladem vyvíjejícího se ekosystému ostrova. V roce 2008 se Srdci pyšnil úctyhodným počtem 69 druhů rostlin, což je vzhledem k prostředí, v něm se nachází pozoruhodný úspěch. Každý rok přibývají nové druhy a Srdci se postupně mění v prosperující oázu uprostřed oceánu. Vliv člověka zde však zanechal stopy. Existují příběhy o mladých dobrodruzích, kteří se na ostrov vkradli a pokoušeli se zde vysadit brambory. Jejich snahy však byly zmařeny bdělou zprávou. Podobný osud potkal i zatoulanou rostlinu rajčete, která byla výsledkem nevhodně řízeného zásahu do přírody. V roce 2009 dorazily na Srdci moderní technologie a byla zde instalována meteorologická pozorovací stanice a webová kamera. Ta vědcům i nadšencům poskytuje přehled o podmínkách na ostrově, a to v reálném čase. Vzhledem k tomu, že Srdci i nadále odolává přírodním živlům a erozi, vědci předpokládají, že bude existovat dále. Podle odhadů by ostrov mohl zůstat nad hladinou moře nejméně do roku 2100. Kekertak a Vanarlek. V arktickém ostrovu severně od Grónska leží nově objevený geografický zázrak. Kekertak a Vanarlek. Nejsevernější ostrov světa byl objeven v roce 2021 během expedice zaměřené na studium mikroskopického života na dalekém severu. Zpočátku se tým vědců vydal hledat ostrov Odak. O něm se dříve předpokládalo, že je nejsevernějším ostrovem na Zemi. Když se vydali o 762 metrů dále na sever, nechtěně narazili na zcela nový ostrov, který svou zeměpisnou šířkou překonal Odak. Rozkládá se na ploše 30x60 metrů a zvedá se do výšky 3 až 4 metrů nad mořem. Skládá se z mořského bahna, kamenů a štěrku. Není zde žádná vegetace a živočichové. Přestože se ostrov nedávno objevil, čeká ho nejistá budoucnost. Jako efemerní útvar a je zranitelný vůči přírodním silám, které ho stvořili. Arktické pobřeží, pro které jsou charakteristické mělké vody a mořský led, pochází během bouří dynamickou proměnou. Morten Rush, vedoucí expedice z katedry geověd a managementu přírodních zdrojů Kodaňské univerzity, upozorňuje, že by ostrov mohl být v horizontu 10 až 1000 let opět pod vodou. Tato zranitelnost není důsledkem klimatických změn a zvyšování hladiny moří, ale cyklických procesů, které jsou arktickému prostředí vlastní. Ačkoliv se jedná o významný geografický objev, Raž zdůrazňuje, že jeho vědecký význam spočívá spíše v jeho podobnosti s jinými arktickými prostředími, než v jeho titulu nejsevernějšího ostrova. Nový ostrov u Iwo Jimy. V tichém oceánu u pobřeží japonského ostrova Iwo Jima se v důsledku podmořské sopečné erupce vynořil z moře nový ostrov. Tento nepojmenovaný ostrov byl zachycen na fotografiích pořízených 1. listopadu japonskými námořními silami sebeobrany. Na fotografii můžeme vidět malou erupci s tmavým oblakem popela. Erupci vedoucí ke vzniku ostrova potvrdil 30. října Ústav pro výzkum zemětřesení Tokijské univerzity. Setsuya Nakada, emeritní profesor vulkanologie na Tokijské univerzitě, zmínil, že se magma pod vodní hladinou nějakou dobu hromadilo, než se dostalo na povrch. Sopka se nachází asi 1207 km jižně od pevninského Japonska a je od Iwo Jimy vzdálená asi 1,5 km. Příběh takových ostrovů je však pomíjivý a nepředvídatelný. Ostrov, který se objevil před necelým rokem, nyní podle japonské pobřežní stráže zmizel. Zatímco některé ostrovy vytvořené ze stuhlé lávy mohou existovat déle, ostrovy tvořené méně stabilními materiály jsou náchylné k erozi a případnému zatopení. Příběh každého ostrova však přispívá k cenným poznatkům o dynamických procesech na Zemi. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj!